com o YouTube, canal e blá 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 blá. Čau všichni, vítáme vás u nového videa. Právě jsme v Litvě a jedeme k jezeru, kde... Poprosil jsem od marketu poprvný rub. Ano! Ano! Ne. Takže se tam jedeme podívat, jedeme tam na 3 dny. A rozhodli jsme se, že budeme... Na tři noci a 4 dny. Tak. A rozhodli jsme se, že budeme točit z Litvy vlog. Kde jsme? U jezeru. Jo? Ano. A líbí se ti tady? Ano. Ale to je trošku jiné místo. To je trošku lepší. Hej, pozor. Naskakám tam. Je to hezký. Jo, přesně tam, já jsem poprosil ruku od marketu. Tady je trošku místa. Trošku lepší místa. Nedělali jsi ten prsten? No? Je, to je to... No, OK. Emi! Emo! Hej! Takže jdeme vám ukázat, jak je tady čistá voda. No, je tady hodně, hodně, hodně čistá voda. Tady je Edvina odrazu s pivem. Edvík si přinesl... DJ Edvík. DJ Edvík, on si tady přinesl reproduktor a jdou skákat blázni v 10:30 večer. Jdou s taťkou skákat, no... Do jezera. Gabia, pozor! Edviku v tata. A Edvik! Pojď Edvi! Edvi, tak co? Je to teplý? Jak čaj! Jak čaj, to je teplý. Morka jak čaj. Svítím tady u toho měsíček. No. Tak to je nádhera. Edvik papa. A já teď skrmím Emičku. Edvinku, to jsem já, ty a naše děti. Plávám. Nechoďte. Zabiješ mě? Takže takhle to tady je. Přes den. Ano, já vidím, že tady jste. Ano. Takhle to tady vypadá přes den. Nasrané lavutě. A my dneska jdeme do sauny. A já vám ukážu, jak rychle to bude. Tady. Je mi vedro. Je mi vedro. Musím rychle. Hop! Kolik to trvalo? No? Jo? A budeme sedět tady. Tak jo, já mám otázku. Jakou? Kdo bude se mnou? Babička. Ervi, ty tak svoji mamku zaukoluješ. Půl roku nevěděli, takže teď může... Edvik to bude tak, jo? On když si volal s mamkou, když jsme tady ještě nebyli, tak ona říkala, já se tak těším. Já bych tu Emu tak chtěla hrozně hlídat. Jo, ona říkala, že bude postarat. Já se o ní postaram. A teď jsme tady u jezera. A Edvik, když nechce hlídat Emu, tak zavolá jeho mamku a řekne. A řekne. Hlídej Emičku, babičko, ty jsi říkala, že se o ní chceš starat a že se na ní hrozně těšíš.
Takže teď můžeš, jo? Chudák, no to sami dělají svému taťkovi. Vždycky ho zavolá, dědečku, dědečku, Emička tě hrozně chce. No, takže tak to tady funguje u nás. Tady v tom baráku bydlíme. V jednom pokoji, jo, aby bylo jasno. A tady... Lasko, kdo chlasta, vy možná jo, no. A tady máme takové posezení. Tady spí Emma. Tady my sedíme. Tady někdo seká dřevo. No, vůbec mu nerozumím, ale musím trochu komunikovat. Ano. Tak jo. No, tak to jsem zvědavá. Edvis, mě se ti tvoj strejda. Edvi, nějak ti to nejde. Je gulejs. Da Lukas paskui sakys, blėt, neišsimokėsi. Šaka buvo. Lasko, nemluv na mě zaklínačsky. Zabouchla jsem klíče od auta. Podívejte se, kolik chlapů mě pomáhá. A snaží se to... Tam není vidět. A? Snaží se to otevřít. Slíbila jsem, že kdo to otevře, tak dostane basu piv. Takže... Kdo to první otevře, tak tomu koupím basu piv. Dobré, snaha se cení. Edvi, co děláš? Nic. Edvi, kde... Opraví, co Marka to udělal. Co? Edvi, kde bourat auto? Miloš, já jsem teda zvědavá na tebe, jo? Edvina, jestli jste si nevšimli, má pořád nějaký problém s autem. Vždycky se mu stane něco s autem. Kdykoliv a kdekoliv. Takže já si myslím, že Edvinas by neměl mít vůbec oprávnění řídit skupinu B. A vůbec by žádný auto neměl mít okolo sebe. Ticho. Super. Super. Gauil. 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 Edvik se právě vloupal do mého auta. Ir neatrakina centras. Musíš... Jo, reiškia, si nebreiklo mušo. Benda, gaila. O, dabar atsidarys. Maš klyčia. No. Takhle vypadá naše okno. A tam bevnější ještě, no. Nemyslela jsem si, že tohle zažiju. Musím být šťastný, že... Ne, musíš být šťastný, že máš chytrý manžel. Vymyslel, že dotknu si izolápu na okno, že všechno nebude spát odvevnitř. Dovevnitř jenom spadlo málo, co? Kolik je hodin? 5 ráno. Dobré ráno, lásko. Dobrý večer. Edvi. Jdeme spát. Zakouším se? Ne. Jdeme spát. Edvik se snaží spát. Já Emi. Snaží se spát tata? Šli jsme do restaurace. Edvinku, co jsi si dal? Burger s vajíčkem. Ano. A ne alkoholické pivo. Je to dobrý? Protože můžeš řídit, no. Musíš, že ne, musíš, lásko, já můžu řídit.
mi rodinným autom. No ja môžu. Chceš? No. Takže tady je ten problém, jo? Uspávam Emičku. Na tyhle ty super cestě. Krásně to drncá. A ona je úplně v klidu. Takže myslím si, že brzo usne. A kdo jste se ptali, co máme za kočárek, tak máme kočárek od Tule. Doufám, že to štu dobře. Píše se to přesně takhle. A jsme s ním moc spokojení. Emičky strejda, krásný, šikovný, se usnaží uspat. Ona teda s ním moc nespolupracuje. Protože já jsem jako máma selhala, ale Arunas se snaží víc než já. Za chvíli přijde na řadu Edvinas. Ne. Tak ne. Jsme v Litvě. Půjčili jsme... Výživku. Mobilní výživka. Prostě to přiveze s autem. A máš prostě relaxný doma. Máš tam vevnitř bublinky. Máš všechno. Máš pivo, máš víno, co potřebuješ. Máš marketu vevnitř, je to všechno v pohodě. Odcházíme z Litvy. Vrátíme se do Litvy. Vracíme se do Litvy. Co se stalo? Marketka zapomněla svůj batohu s peněženkou a s všechnými papírami, co potřebuje na polskou hranici. No. A ještě jsme dvakrát prohlídali, jestli máme všechno. Takže říkala, že jo, máme všechno, jedem, máme 3 km do hranice. A já jsem tam marketu, a kde máš batohu? Já mám. A já, no tak to výborně, jedeme zpátky, no. Takže jedeme zpátky do Litvy. Nebo respektive zpátky. U rodičů. Přesně, k rodičům. Pro batoh s peněženkou a se vším, co v něm mám. No. Blondýna, jako co po mně kdo chce, Edvio. No. Co jako po mně kdo očekává. Už jsme z Litvy doma v Česku, dojeli jsme v pořádku. Dojeli jsme lehce před čtvrtou teda. A jsme v pořádku. Fyzicky, psychicky určitě ne. Jako vždycky, že? Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě můžete odebírat můj kanál, zapnout si zvoneček a dát like na tohle video, popřípadě ho sdílet na Instagramu, dělá mi to velkou radost. A mějte se krásně a za chvíli nás čeká další vlog ze stěhování, pokračování našeho nekonečného snažení se o bydlení.